Já jsem zmačil zahájit vysílání a ona mi to... Vysílání živě bez přátel. Pozvat přátelé, ne? To je nějaká novinka. Můžu to dát... Já myslím, že bez přátel normálně. Už je to. Tam bys potom musela konkrétní lidi. Takže pojďme se soustředit teďko. Jsme zapnuli ty telefony. Dneska církev v domě u manželů Přibylových otvírají svůj dům a příští týden bude církev v domě u manželů Bernátů. Takže to se ještě domluvíme kdy. A já tady vítám teďko všechny připojené a i ty, kteří budou teprve se to poslouchat tedy ze záznamů. A věříme, že dnešní slovo bude jako střela vykulírovaná. Já prostě vím, dneska v té pozvánce, včera jsem napsal, už, a myslím, že už je to pokolikátý, že žijeme uprostřed odpadnutí křesťanů bez učednictví na tu víc a víc širokou cestu. Ale o to víc bude poznávat se lid té cesty, té úzké cesty. A pojďme na začátku si opravdu uvědomit, že Pán nechal zaznamenat v Janu 10:10. Já jsem přišel, říká Pán Ježíš Kristus, abyste měli život a abyste ten život, ten vnitřní život měli hojně, ale ďábel přišel, aby ten život, ten vnitřní život, aby ho kradl, zabíjel a ničil. Křesťan bez učednictví vůbec nemůže chápat ty věci o vnitřním člověku, nemůže chápat vůbec o tom, té učebně Ducha Svatého, vůbec nemůže chápat o těch věcech, kde jsme vyučovaní Svatým Duchem. Je to v tom příbytku neudělaný lidskou rukou, ale sám Pán nám vlastně nás obléká do toho příbytku. Víte, ďáblu se podařilo zakrýt svou ničitelskou práci a na tělesno-duševních církvech a útočí na tělesno-duševní církve bez učednictví, kde jdou křesťané jako takový zombie, jako paralizovaný za krysařem, který píská jejich oblíbené melodie, který píská jejich oblíbené ceremonie, počínaje od katoliků až po charizmatiky, až po všechny možné skupiny, které jsou tak rozliční a přitom Pán říká, proto je mezi vámi tolik skupin, abych ukázal, že i když se hlásí jedni k tomu, tak je tady lid úzké cesty, který ví, že Pán Ježíš je jejich pánem, jejich králem a jediný Bůh. Takže pojďme opravdu, ďábel nenávidí člověka, takže pojďme se mu zepřít jako jednotlivci v učednictví a uvědomme si, kdo jsme v Kristu. My nejsme učedníky proto, aby jsme měli nějaký náboženský život. Pán Ježíš Kristus nepřines další náboženství v řadě. On přines život. A my ten život žijeme uprostřed toho, kde pracujeme, kde se pohybujeme, kde řešíme stejné starosti, stejné trápení, jako ty lidi kolem nás. Já chci pozdravit i dneska moje kolegyně z práce z Billy, když se mě ptali, a kdy máš teďko promluvu? Já říkám, v sobotu ve 4 hodiny. A člověk si říká, dělaj si legraci, nedělaj si legraci, ale já věřím, že si nedělají legraci, že i když mnoha věcem nemůžou rozumět, tak se určitě zastaví
A Pán je ten, který přivádí na každý den po celém světě učedníky na tu úzkou cestu. A díky Bohu, že my můžeme být součástí toho, že ty, který přichází v dnešním čase a slyšejí pravdu, jsou opravdu ušetření těch náboženských odpočívadel nebo náboženských oklamání. U nás se to dělá takhle, u nás se to dělá takhle. A že jsou rovnou, že se dostávají rovnou k tomu zřídlu, k tomu vnitřnímu životu. Víte, ďábel oklamává a zneužívá důvěru lidí, jdoucí za vůdci, křesťanskými vůdci, já tomu říkám vůdci svůdci, v důvěře, že oni jim říkají pravdu. Ale opravdu křesťanství bez učednictví, bez života, prostě je prázdné, je vedené tím zlým, a který krade, vysává a ničí. Víte, ďábel nemá žádnou moc. On má moc jenom tu, kterou vysává ze strachu z lidí, na který uvádí strach. Víme, co se děje celá staletí po celém světě. A ďábel žije z toho strachu. Pojďme k místu, kdy řekneme, tak v první řadě křesťané musí pozvednout korouhev tohoto národa, který má ty předky, který nás předešli, požehnaný předky, který žili s Bohem, a vyvýšit opravdu Pána Ježíše Krista nad veškerým strachem. Zapneš televizi, mluvíš s lidma, všichni mají strach. Ať to jsou tisíce témat, na který ten zlej uvádí na lidi strach. Jo? A týká se to zdraví, týká se to válek, týká se to všeho nemocí tedy, týká se to všeho. Ale tady probíhá přece válka světla proti tmě a válka Božího království proti království temnoty. Ale my víme, že Kristus je vítěz. Kristus zvítězil a on je král, ale ďábel je svůdce a je to zlá bytost, která roztáčí, a kdo má opravdu uši k slyšení, oči k vidění, tak musí vidět, že ďábel roztáčí to kolo, aby to kolo vír, aby strhnul k sobě co možná nejvíc těch, kteří si říkají křesťané. A pro něj jsou náboženští křesťané lehkou kořistí. Jdou za jakýmkoliv závanem větru, za jakýmkoliv divem, zázrakem, chodí pocity, chodí viděním, ale opravdoví učedníci Pána Ježíše Krista nesou jeho život. Nesou život tam, kde se pohybují, tam, kde žijí. Takže opravdu dneska vylezlo mnoho těch, kteří zpochybňují, křesťané, kteří zpochybňují Bibli, kteří zpochybňují Ježíše a kteří jako Pána, jako krále a jako Boha, a dokonce zpochybňují, ne dokonce, to já bych řekl dokonce Ježíše zpochybňují, ale zpochybňují i apoštola Pavla. A nazývají se taky křesťany. Ale my přece musíme vědět, že ďábel, co tady 2000 let vyráběl vlastně křesťanství, možná, že ti to zní jakoby jiným jazykem, ale já vím, že mám pravdu. A on vyráběl křesťanství bez učednictví. Proto ty lidi ve světě můžou říkat, jak to, že křesťané žehnají Ukrajincům v té válce a další křesťané žehnají Rusům v té válce. Jak je možný, že někteří žehnají Arabům a někteří žehnají Izraeli? Když Pán přece říká, když Jozue byl u Jericha a ptal se, s kým jsi? S kým jsi? A Pán mu odpověděl, já nejsem ani s těmi, ani s těmi. My musíme opravdu vědět, že my nebudeme naskakovat na to, jak ďábel
a bude to víc a víc. Ale my jsme řekli ve shodě, a nejenom my, tahle úzká rodina, my víme, že nejsme sami, že po celé této zemi a i v Praze a na dalších místech se shromážďují rodiny, boží rodiny, utekly z těch struktur, z toho učednictví křesťanství bez učednictví a teďko najednou poznávají, že přichází jako ta rodina do stejné úrovně víry a že skutečně víme, že náš největší nepřítel je ďábel se svojí armádou, kterou vlastně se učinil takovou jakoby neviditelnou. Ale teďko vychází všechno tak na povrch. Na povrch všechno uvidějí, lidi to uvidějí, příjem přinesou a stejně nebudou věřit, že je možný, že ďábel je skutečná bytost a používá si samozřejmě i křesťany bez učednictví a používá si i všechny ty krále, všechny ty hierarchie, všechny ty takzvaný VIP po celé tváři země, kterým vlastně dává bohatství, dává jim všechno, co je vlastně činí výjimečným. Ale my si musíme uvědomit, že Pán dává svou slávu těm bezejmenným. A on řekl, že já jen tak svoji slávu někomu nedám. Ale my se takhle pohybujeme po domích už mnoho let a najednou cítíme, že ty začátky, že ta naše trpělivost toho oddělení se od křesťanů bez učednictví přináší ovoce. Že Pán nám dává v té naší učebně každému jednomu z nás zjevení určitých věcí, tak my jsme se mohli i chopit toho nádherného těch svatých zvyků, jak je napsáno u Kornélia. Kornéliovi svaté zvyky dostoupily až, setní Kornelius, dostoupily až vlastně k božímu trůnu. On se postil, on dával dary, on se scházel s těmi, kteří chválí Pána z čistého srdce. A další zvyky, které nám Pán odkrývá, jsou to svatý zvyky. Není to jednorázový tak a teď budu mít půl za něco. Víte, je to o něčem docela jiném. A já bych tady na začátku, my jsme se rozhodli od příštího týdne, vždycky, když se sejdeme, tak kdokoliv z nás veme jeden ten oříšek od naší Lenky Ešnerový, sestry Lenky Ešnerový, která má už od začátku, co přišla k Pánu, jí Pán dává ona to nazvala oříšky toho zjevení z vnitřního člověka, tak jsme se rozhodli, že každý tedy týden někdo z nás si najde, my už máme takovou jakoby pomalu knížku, kde už je minimálně 400 těch oříšků, tak si každý může vybrat ten oříšek, který bude vlastně aktualizovaný a takže od příštího týdne, ale já vám přečtu ten oříšek, který se mě dotkl. A chci říct, podle čeho nás poznají lidé ve světě. Podle čeho nás poznají? Podle lásky. Ne podle lásky nějaký, já tě mám rád, já jsem zažil, já tě mám rád, ale. Vždycky s ale, nebo já tě mám rád a další horší věci třeba i. Ale pojďme. Láska je moc. Jediná moc na světě, která není závislá na žádném fyzickém nebo fyzikálním zdroji. Na čase, prostředí, poslouchejte, podmínkách či okolnostech, na věku, pohlaví, vzdělání či postavení. Ta láska není závislá na národnosti, náboženství nebo kulturní tradici. Ta láska je pohyblivá, pracující, neustále vytváří nové hranice, protože kdekoliv se objeví ta láska, ta Kristova láska, automaticky
přirozeně zabírá veškerý prostor svého dosahu a je odvážná. Ta láska je odvážná, protože je nesmrtelná. Ta láska se nemusí bát tmy, protože je světlem. Nic nepředstírá, protože se nepotřebuje zalíbit lidem. Ta láska chodí v pravdě. Ta láska, protože nemá žádnou odvrácenou stranu, ta láska nemá žádnou odvrácenou stranu, láska je moc, která i hory přenáší. Její kapotou je poslušné tělo, převodovkou rozpoznaná duše a motorem je živé, masité, úžasné, ušlechtilé, nádherné srdce toho znovuzrození, pravého znovuzrození a ne parodie na znovuzrození, jak to ďábel předvádí. A palivem je touha dělat něco navíc, bez ohledu na námahu, překážky či obětí. Podtrženo, sečteno, láska je pravý Bůh, ale i pravý člověk. Její skutečná totožnost se však pozná pouze osobní zkušeností. Pouze osobní zkušeností. Víte, já tady jenom přečtu 1. Tesalonickým 5. Mnohokrát jsme si to četli, ale 1. Tesalonickým 5. kapitola a tu jenom jak jsme si četli, že láska je světlo a tady je napsáno o časech a dobách vám pak není potřeba nic psát, bratři, neboť sami dobře víte, že Pánův den přichází jako zloděj v noci, až budou říkat pokoj a bezpečnost. Tehdy na ně nečekaně přijde zhouba, tak jako bolest na těhotnou ženu a neuniknou. Já musím tady dodat to. Kdo to říká? Kdo to říká? Pokoj a bezpečnost. My už jsme spasení, my už chodíme do církve, my už jsme znovu zrození, my už máme pokoj. Ne, to vás oklamává ten zlej. Až budete říkat, my už je to dobrý, no, tehdy na ně nečekaně přijde zhouba. Jděte ode mě, nikdy jsem vás neznal. Nejste oblečení svým příbytkem z nebe. Nazýváte se mým jménem, ale nechodíte se mnou. Nazýváte se mým jménem a nejste vyučovaní jako učedníci. Pán Ježíš Kristus nás poslal, jděte a čiňte mě učedníky. A ne jděte a čiňte mě katoliky, evangeliky, protestanty, já nevím, adventisti 7. dne a různí proto je mezi vámi tolik skupin, abych ukázal, že nejsem v tělesno-duševních náboženských skupinách, ale že jsem mezi nimi. Že mezi nimi, a já vím, říká Pán, kdo jsou mí, a oni vědí, kdo jsem já. A takže přijde na ně bolest, jako na těhotnou ženu, neuniknou. Teď je přece napsáno v Božím slově, že Pán vždycky hledá tu jednu ve světě, jednu, i ty děvčata, co se mnou pracují, i ty chlapci a i ty, kde se pohybujeme všichni. On hledá tu jednu zaběhlou ovci, pro kterou má připravený příbytek, aby se ta duše mohla skrýt v tom světle skrze ten příbytek, kde přebývá Pán a přebývá náš znovuzrozený duch. A vlastně Pán hledá tu jednu zaběhlou ovci. A on nechá klidně těch 99, těch křesťanů bez učednictví, který nepotřebují údajně pokání, ukaž mi někoho, na téhle zemi, který nepotřebuje pokání. Ten, kdo vytrvá až do konce, bude spasen. Takže až budou totiž říkat pokoj, bezpečný,
tehdy na ně nečekaně přijde zhouba, tak jako bolest na těhotnou ženu a neuniknou. Ale vy, bratři, vy učedníci, však nejste ve tmě, aby vás ten den překvapil jako zloděj. Vy všichni jste synové světla a synové dne. Nepatříte noci ani tmě. Čili ty, jak pořád čekají nějaký něco, co jim předložil ten zlý za ty desetiletí a staletí, poslední desetiletí ještě více a více, my víme, že Pán už se vrací, ale přijde ne do fyzického Jeruzaléma, do lidských staveb, aby se ještě teďko dostavěli, aby tam byly navezeny ty já nevím, červené krávy a podobné věci. Kde to čerpáte? Ale něco možná někde najdete, ale Pán se přece přibližuje skrze ten nebeský Jeruzalém. A teď, když budu vyzvižen, když budu ukřižován, říkal svým učedníkům, tak já všechny potáhnu k sobě. Tak co pak nás netáhne k sobě? Co pak nás netáhne k sobě? Co pak nevíme, že on je mezi námi? Že on se prochází skrze svoje učedníky a náboženství všech možných bez učednictví budu dodávat vždycky. Tak to je jedině tělesno-duševní místa. Můžete se naštvat, můžete se urazit, ale já nejsem váš soudce, ale já musím mluvit pravdu. Takže pojďme se ještě podívat dál. Pán říká tedy, jděte a čiňte mě učedníky. Jo, takže on chce, aby lidé ve světě konečně poznali, že tady je křesťanské náboženství. I ty děvčata mi říkali, nebo říkají, a nebo když se s někým setká, no tak teď přece křesťané žehnají jedné straně proti druhé straně. Ano, to, co ďábel za celá staletí udělal skrze křesťanství, inkvizice, já nevím, všechny ty zlé věci, vlastně náboženství všech možných podob ve skutečnosti vysává z lidí skrze strach. Když odejdeme od nich, tak zahyneme. Ne, musíme si uvědomit, že ďábel přišel, aby rozséval strach. Kdybych teďko začal, tak bych mluvil velmi dlouho, čeho se lidi všechno bojí. A je to čím dál tím víc. Čím dál tím víc mají strach. Dneska mi vnuk napsal něco o nějaký znamenka mateřský nebo nějaký na těle a už je mu 15 a už ho někdo straší někde ve škole, že to může být, že z toho může být rakovina a takovýhle 1000 věcí. No ale proč bychom se měli nechat strašit? Ďábel tady prostě celá staletí vyráběl, aby křesťanství bylo jakoby, to je Kristus. Ne. Křesťanství bez učednictví. Pán Ježíš přece nepřines nové náboženství v řadě. Pán Ježíš poslal své učedníky a říká, jděte a čiňte mě učedníky. On přece říká ve všech těch místech, aby jsme my taky šli a dělali učedníky. Ale buďte upřímní. Já jsem s Pánem více jak 30 let, tak vím, že ty evangelizace a ty všechny věci, no my přivádíme lidi k Pánu. Lidi k Pánu přivádí sám on. On sám přivádí a dodává vlastně do toho pravého učednictví ty, který mají být spaseni. Ale ďábel tady přichází
aby tu církev, kterou vlastně tady diskreditoval, tu církev křesťanskou, aby tady tu tělesnou, aby to diskreditoval. A vlastně lidi ve světě vidějí teďko, jak je ta církev nahá. A můžeš někým mluvit, ty mi neříkej o církvi, ty mi neříkej vůbec a podívej se, ale ono je to trošku o něčem jiném. Co ďábel vlastně tady zdiskreditoval tu církev, to najednou vyšli ti, kteří jakoby z jiné strany kritizují tu církev. My se k takovýmhle kritikám připojovat nebudeme. My budeme volat vyjděte z ní nebo obdržíte ran, protože ďábel má opravdu hněv proti každému, kdo jednou vlastně aspoň okusil to, ano, já jsem křesťan. A vlastně byl i v tom tělesným křesťanství. A nesl vlastně i tu hanbu toho vlastně křesťanství. Možná, že ti to připadá takový nějaký, že nerozumíš, tak já ti řeknu, podívej se, jak ďábel, myslíte si, že ďábel je nějaká neinteligentní bytost? Ďábel přece byl, Lucifer byl vedle Boha, tím nejvyšším, byl to vedoucí chvál, byl to krásný anděl, krásný cherubín, který vlastně padnul ve své píše. A tenhle ten ďábel, vlastně teďko si mě ztratil nit, neví někdo, co jsem to začal říkat. Ty jsi mluvil o tom, že křesťané nesou i hanbu. Ano. Hanbu toho křesťanství vlastně, ano. nebo toho náboženství. Ale teďko... Ďábel je inteligentní bytost. Ano. No, ďábel je inteligentní bytost a on vlastně vyrobil to, že dneska lidi ve světě, co pak je pro lidi ve světě, kteří jsou mnohem moudřejší, jak ty, kteří si říkají křesťané, co pak můžou jít na těch místech, kde je náboženství. Můžou jít na těch místech, kde lidi padají a vlastně je to charizmaticko-letniční blouznění, kdy démoni si pohrávají s těmi lidmi. Co pak ty lidi máte za hlupáky? Vy musíte svým životem ukázat, že Ježíš Kristus je živý. Že máme stejné problémy, stejné starosti. Že procházíme stejnými, mnohdy horšími věcmi, ale my máme vždycky komu to dát. A máme ještě milost toho, že nám Pán zjevil nám i modlitbu schody, kde se sejdou 2 nebo 3 za jednu věc. A ono je to tak reální mezi námi a není to jenom o těch menších věcech, ale je to i o tom, že opravdoví křesťané s učedníci Ježíše Krista můžou pohnout vším, pohnout vládami, pohnout vším, co se na světě teďko, co ďábel roztáčí. Taky jsme promluvili proti covidu, promluvili jsme proti válce na Ukrajině, promluvili jsme proti tomu, co se děje teďko po světě, kde se na různých místech roztáčí ďábel právě to kolo toho strachu. A když pak slyšíš falešné kazatele, kteří říkají, ale bude atomová válka a bude, já nevím, budou všechny, když je to tady předpověděný. Za celá staletí se ty věci děly a za celá staletí, můžeš to zavřít, jo? Za celá staletí tyhle ty věci byly. Kolikrát tam připomenu těm některým šťourům, to bude takový soužení, takový úžasný, takový soužení, který nebylo, tak to jdi říkat těm lidickým splynovaným dětem, jdi to říkat těm povražděným, jdi to říkat i těm milionům zabitých, já nevím, v Iraku. Kdo zatím stojí? Nějaká demokracie? Ďábel zatím stojí.
A kdo vlastně, myslíte si, ďábel se učinil neviditelným, ale používá si lidi, který už mu patří. Můžu do toho vstoupit? Ano. To je právě jeden přece ze znaků toho Satanova království. Jo? To, jak se v Bibli používá to slovo svět, tak to je vlastně to Satanovo království. A právě, aby ďábel zastřel to, že to skutečný zlo je on, tak on poštvává jedny lidi proti druhým. Ano. A to je jeden ze znaků toho, prostě toho Satanova království. Ano. Proto vlastně pán říká, nebo pán skrze Pavla říká, že jo, my nebojíme proti tělu a krvi. To znamená, my nemůžeme vyhledávat toho pravého skutečného nepřítele, nemůžeme vyhledávat mezi těma lidma, teď ty lidi jsou vlastně vězni. Oni jsou vlastně, nebo i mrtví, že jo, někteří jsou zajaci, někteří jsou prostě mrtví, ale on si používá ty lidi, ale to je právě ze znaku, my to známe my to máme osvědčený už jenom z toho našeho duchovního života nebo z toho duchovního boje, kdy prostě víme, jak ďábel, když už prostě se nám nemůže dostat na kobylku, no tak si použije prostě, že začne jakoby nám ukazovat na ty naše nepřátelé. Jo, rozumíte mi, to je prostě, a takhle on to dělá i v tom světě. A křesťani vlastně by měli, nám byla dána, my jsme se narodili z Božího ducha. My jsme v tom znovuzrození, to naše znovuzrození je duch. No ten duch, který zvítězil nad ďáblem, že ďábel je bytost stvořená, ale my jsme zrození z Boha. To je taky rozdíl, že jo? Ano. Jo. A my máme tu moc vlastně přímo útočit na ty démony, když to tak řeknu, ty duchy. Ne na ty lidi vlastně, jo, ale my můžeme útočit přímo na tu hlavu toho draka, nebo, jo, ale prostě to je jedno z těch znamení toho Satanova působení, že on neustále štve jedny lidi proti druhým. Ano. To je jedno z těch znamení toho jeho království. Ano. Ano. Víte, já bych to chtěl říct takhle. Lid úzké cesty. A já věřím, že v téhle zemi je učedníků Pána Ježíše Krista, který ještě přebývají na těch místech, co tam ještě děláte. Sdílíte věci, které slyšíte třeba i od nás, a nejenom od nás, ale zároveň sdílíte i ty věci, které jsou vlastně ve křesťanství až okultní. To křesťanství charismaticko-letniční, křesťanství bez učednictví, kde provádějí jakoby divy a zázraky. Ale ďábel, je napsáno, že Pán vás v tom nechá. Ale my vám podáváme ruku. Ne jako nějaký veršíky z Bible. Podáváme vám ruku. Pojďme, vyjděte z té široké cesty na tu úzkou cestu. Ale ne jako davy a davy. A nejlepší by bylo, kdyby se probudili jako v Ninive, se probudil král, který věděl, že to město zahyne. Ale teď přece křesťané bez učednictví musí vědět, a teď už to víš tedy, náboženství křesťanský bez učednictví je to široká cesta, která vede do záhuby. A když se ten král dozvěděl, tak uložil půst a Pán, přece v Biblii je napsáno, to město bude zničeno, řekl to Bůh, a on to změnil. A my se přimlouváme, Pane, my máme i modlitbu schody. Pane, pomož těm lidem, kteří jsou v těch zajateckých táborech. Ani to nevědí. A dokonce ani jejich vůdci nevědí, že jim ďábel připravil přes takové místo, kde jsou vlastně připravovaní. Jak jsme si četli před chvílí. Připravovaní na to, že vlastně nejsou už ty, jsou to ty, který, a my už nepotřebujeme pokání, ale Pán mezi vámi hledá tu jednu zaběhlou ovci, co tam ještě děláš? To není nic proti vám, to je všechno proti ďáblu, co říkáme. Víš, v Božím slově, když už tedy, v Božím slově je napsáno, když se podívej, přesvědč sám, jestli mám pravdu. V Božím slově je jenom 3krát napsáno, a to ještě ne v nějakým pozitivním, 3krát je tam napsáno slovo křesťanství. 3krát. Ale slovo učedník
Je tam více jak 100krát. Můžu jenom, Ano. že jsem si připomněla vlastně, když Pavla zajali v Jeruzalémě, tak potom oni ho odvezli, myslím, do Cezary a tam byl nějaký ten soud před nějakým tím římským zastupitelem, který převzal to asi Festus se myslím jmenoval. A ještě tam pozvali taky nějakýho, to byl určitě nějaký žid, jo, jakoby nějakýho takového krále a Pavel tam vlastně mluvil, on se tam jakoby obhajoval, že jo. No a já si nepamatuju jméno toho, a on mu ten židovský král, nebo já nevím, co to bylo, on mu řekl, no Pavle, když tě tak poslouchám, ale tam je zajímavý, že on řekl, málem jsem se stal křesťanem. Málem. Jenomže počkej, ale jenomže Pavel mu nepochválil to, že se chtěl stát křesťanem. On řekl, Pavel právě řekl, no já bych si přál, aby byli všichni jako já. Ano. Jako já učedník. Jako já. Ne, aby byli všichni jako já křesťan. Ano. Ale aby byli všichni jako já učedník. Jděte a čiňte mi učedníky. Kdo může činit učedníky? Jenom ten, kdo je sám vyučen. Ano. Vyučen. Ne vyučován ve smyslu žák, ale vyučen ve smyslu učedník. Ano. To je přece rozdíl. Žáci jsou vyučovaní vědomostma, na té úrovni té vědomosti. Jo, rozumíte mi? Ano. Informace. No tak to je to, budu furt číst si boží, furt si citovat veršíky z Bible. Jenomže toho se ďábel nebojí, když on taky citoval veršíky z Bible Ježíšovi. Ale učedník není ten, který cituje veršíky z Bible. Učedník je ten, který rozlomil ten veršík z Bible a dostal se na to jádro, to duchovní jádro toho slova, nebo já nevím, jak to říct. A v něm to slovo se stává tím duchovním tělem a on ne, že umí vyjmenovat recitovat celý tenhle ten dopis a tamhle tuhle kapitolu z Bible. Ne, ale on prostě, to slovo je v něm životem. On prostě ty věci v něm se naplňují. Čili on zná, jak znáte to příběh o Artušovi, to znají všichni, že jo? Jak se poznalo, že Artuš je pravý král? Byl kámen, v něm byl nějaký meč a nikdo nebyl schopen ten meč z toho kamene vytáhnout, jenom pravý král. Ano. To je boží slovo. Křesťani chodí k tomu kameni, Ano. myslí si, že tím, že recitujou boží slovo, že ho recitujou, nebo že se ho naučili nazpaměť, že tím vytáhli ten meč, ten ostrý dvousečný meč, který proniká a než rozhraní ducha a duše, ale nevytáhli, protože kdyby ho vytáhli, tak by v sobě museli to rozhraní rozpoznat. Ale učedník je ten pravý král, který přijde k tomu kameni, chytne za rukojeť toho slova, vytáhne ho ven a v něm se to slovo stává tělem. A učedníci znají tu hranici v sobě, rozpoznávají tu hranici v sobě. Tohleto jsem já narozený z Boha, když to řeknu takhle jednoduše. A toto je ta moje duše, ještě v mnoha věcech třeba nerozpoznaná, ta má ještě náchylná žít podle toho starého života, ale je tady ve mně život novej a ten život se, víte, když jsi mluvil předtím ještě o tom, že my se přibližujeme k Pánu, jo? My se k němu přibližujeme, ona je to jedna cesta, ale může se jakoby na ní nahlížet z různých pohledů. Jo, a jeden ten pohled toho přibližování je, že jak slámeme to slovo, tak v nás ten znovu zrozený život, skrze to slovo, který se dostalo dovnitř, začíná mít tu konkrétní podobu. Rozumíte? Konkrétní podobu. To znamená, už žijeme prakticky, to slovo v nás se stává životem, takže si třeba, můžeme si něčím procházet. Teď se mi taky stalo, že jsem se nemohla furt jako doléčit z takový nějakého kašlíčku a tohle. Jo, a už ta duše už byla taková, někdy dojdeme na takový hranici, kdy už si říkáme, no už je konec, jako, jo, rozumíte? A najednou zevnitř mě přišlo úplně takový, no ale to je jako to smrtelné obleč tím nesmrtelným, to konečné tím nekonečným, jo? A ve mně úplně, a to nebylo nějaký větička, rozumíte? To bylo úplně prostě zevnitř,
zevnitř vlastně taková síla, ta moc, jak se říká, láska je moc, no tak to byla prostě ta moc a tyhle ty věci můžeme každý vydat tisíce svědectví. A další věc, když víme, že se k němu přibližujeme, tak potom to jsou právě ta zjevení. My v nás ty věci my ošmatáváme si, my jak to žijeme, tak my si to osaháváme. Víte, citovat veršíky z Bible, dobře, v pořádku, ale to nikomu nepomůže uchopit ten život. My potřebujeme mezi sebou si sdělovat tu zkušenost, jak žijeme ten život. My si musíme vydávat ta svědectví o tom, jak ten život žijeme, jak vítězíme. A tohle je něco, co vůbec já nevidím nikde. Přitom to je to, čeho se ďábel bojí. On se bojí toho reálného, skutečného života. Neříkejte už proč pořád tam ty veršíky citujete? Každý máte doma 4 Bible, čtete si je furt dokola a ještě si to potřebujete jakoby mezi sebou prostě číst. Proč si nevydáváte svoji ušební zkušenost, jak vítězíte nad sebou, nad tělem, nad duší, nad světem, nad těma okolnostma ve světě. Proč si nepředáváte tu svoji moudrost, do který vás Pán uvádí? To je mnohem užitečnější, tím víc přispíváte k budování vlastně toho duchovního těla, než nějakým takovým pořád citováním Bible. A právě ta zjevení potom, když se spojují, tak jak to máme my vlastně mezi sebou, když ta zjevení se spojují, no tak my potom ten Pán vlastně ještě se přibližuje ještě tímto novým rozměrem. On se přibližuje každým v nás, jak roste, konkretizuje se ten život skrze to slovo, dovnitř, ale zároveň konkretizuje se i mezi námi, protože všechny ty věci se začínají naplňovat. Proč se nezajímáte o to, že se mezi váma nenaplňují zaslíbení? Nenaplňují se. Vy nemáte pokoj. Kdybyste měli pokoj, nemohli byste mít strach. Nemáte radostná srdce. Kdybyste měli radostné srdce, nebyli byste na sebe protivní, nedářili byste se prostě, rozumíte mi? Nebyli byste vycucaný, nebyli byste arrogantní, protivní, pyšný, nebo já nevím, vyberte si tam, kdo to chcete. Prostě naopak, vy byste prostě sami se divili, kde se ve vás bere pořád nějaká ta radost, pořád nějaká ta... Učedníci prostě mají tu zkušenost, že mluví s lidma a ty lidi jim říkají, ty jsi takový veselý, ty jsi pořád takový plný energie, my si kolikrát tak ani nepřipadáme, ale najednou ten život v nás samotný převyšuje prostě. Jo? Takže to je to přibližování se. To je, ještě jenom, pardon, už končím. A já jenom můžu teda ještě k tomu dodat, že tam je vlastně v tom slově, nebo takhle vlastně psáno vlastně, že čiňte mě. Čiňte mě. Takže koho máme činit? Máme činit vlastně na tom životě. Vlastně musí být vidět ten charakter Krista. Charakter Krista, když tam je čiňte mě. Takže to bych asi taky k tomu ano. Takže už budeme brzy končit. Já si připadám, že jsme vždycky nic neřekneme, ale Pán to slovo dneska bude, jak jsem říkal na začátku, jako střela vypulírovaná. Mnoho věcí bych mohl říct napravo, nalevo, i skrze to slovo, který tady měla Lenčka. Mimochodem, kdo to nevíte, jo, to prostě možná, že Lenčka to nerada slyší, ale Lenčka, která je prostě Pánem nám dána už před 7-8 lety, tak ona je slepá. Takže ať tě usvědčí aspoň její život, který pro nás je zázrakem. Nehledě na to, že, a my to všichni můžeme dosvědčit, my vůbec necítíme, že je slepá. Vůbec, jo. Chodí, když odevíráme ty domy, církev v domě, tak tam je v tu chvíli ta církev neviditelná, bez názvu. A vy máte samý názvy, kdo je vymýšlel. Přišel čas, my teďko, Pán otřásá vším. A co nebylo od Pána, co bylo náboženské, co bylo tělesné, duševní, křesťanství, bude padat. A víte, kdo to bude trhat na kusy, ať neodržíte těch ran. Ďábel to bude inspirovat, že bude dnešní křesťanství
který sám způsoboval ty špatné věci za celá staletí, že bude trhat na kusy to křesťanství. Utečte jako král Ninivský, buď králem konečně, králem a královským kněžstvem, aby si utek do toho opravdového duchovního života s Pánem. Ale pojďme se podívat tady, Pavel, nebo třeba Petr, jo? V Markovi. Zapíráte svým náboženstvím, bez učednictví, svým křesťanstvím, bez učednictví, zapíráte, že Ježíš Kristus je živý. Protože jak můžou ty lidi kolem vás poznat, že Ježíš je živý skrze nějaký vaše akce, tělesné duševní akce? Není to hřích, ale je to dětinské. Takže Pán opravdu chce, aby jsme dokázali těm lidem kolem nás, že Ježíš je stejný. Včera, dnes i na věky. Dnes, protože jsi učedník Ježíše Krista. A ty lidi, kteří chtějí vidět Krista v těle, můžou ho vidět na tobě. Seš mu aspoň trošku podobný. Seš mu podobný. Je v tobě sformován jeho charakter. A další věci bych mohl dodat. Ale tady, ano, říkej. Ne, říkej. Já jsem jenom chtěla říct, že víte, dneska vlastně učedníci mají velmi těžkou pozici. Amen. Protože jméno Ježíše Krista jako je naprosto zdiskreditovaný vším tím náboženstvím, počínaje od katolicismu přes protestantismus, co si budeme prostě vykládat. Jo, si budeme prostě vykládat. Workoholismus, nedávno jsem mluvila s jedním svým takovým žákem seniorem a to je zajímavá věc. Workoholismus je z německého protestantismu a je to skutečně tak, protože prostě oni to zase uchopili nábožensky a zrušili všechny svátky, jakoby lidu odpočinku. No to je jedno prostě, jo, to jsem si vzpomněla jenom na jednu takovou knížku, co jsem kdysi četla. Ale prostě přes tyhle ty dneska novodobí apoštolská a já nevím co všechno. Protože prostě, takže my máme vlastně, učedníci máme těžší pozici, protože dneska už lidi ve světě, oni nevěří v Ježíše Krista. Prostě nevěří vůbec vlastně v to, jako rozumíte mi, v to evangelium. Je to vlastně jakoby stížený v tom smyslu, je prostě, když se dneska někdo by to takhle řekl a není na něm vidět opravdu ten život, tak mu to neuvěří ty lidi. Jo? Proto taky je možný, že vznikají různý pořady, který úplně neskutečným způsobem všechno překrucují o něm, jo? Vlastně dávají ho na úroveň jenom nějakého takového rebela, když to tak řeknu, jo? Nějakého povstalce, jo? A tohle to prostě, no to je těžká pozice. Ano. My musíme co nejdřív všichni, to opravdu myslíme upřímně, vstoupit do toho tábora učednictví, aby jsme opravdu mohli jedině naše životy můžou obhájit to jméno. Nic jiného už to prostě nedokáže. Ano.